U této pokladny si v sobotu dopoledne budete moci koupit vstupenky na utkání FK Pardubice 1. SC Znojmo, protože pokračuje Fortuna Národní liga. Bude se hrát 8. kolo a 5. Pardubice hostí 7. Znojemský celek. A jak těžkým soupeřem pro nás Znojemský celek bude, nám řekl trenér Pardubic Jaroslav Novotný. Znojmo bude náročný soupeř už z toho důvodu, že co jsme sledovali jeho zápasy, tak podával dobrý výkony. Je to celistvý mužstvo, který ví, jakým způsobem chce hrát. Hlavně nebezpečný je do útočné fáze. Jo. Takže jako určitě to nebude jednoduchý soupeř. Myslím si, že to bude jeden z těch lepších soupeřů, co zatím u nás hráli. Určitě víte, že v našem celku působí Petr Rybička, útočník, který v minulé sezóně oblékal znojemský dres a pardubické konto ve vzájemném utkání zatížil 3 góly. Je to pro něj zápas trošku jiný než proti jiným soupeřům? Tak je to pro mě určitě trošku jiný, že jo, tak působil jsem tam vlastně půl roku a vlastně jsem tam měl ten zápas proti Pardubicím, ten pikantní, takže to je pro mě určitě jakoby dobrá vzpomínka, no, ale teď jsem v dresu Pardubic, takže budu dělat všechno pro to, aby jsme vyhráli. A co si myslí Petr Rybička o tom, jakým stylem se bude Znojmo v sobotu na Vinici prezentovat? Tak Znojmo sleduju samozřejmě, no. Myslím, že sem přijedu, že se nebudu nikam hnát, že budu hrát v klidu. Ze zajištěný obrany, no, a budu chodit do breaku, no. To je můj odhad, no. Na zápas jsme dobře připravený. Celý týden se na to chystáme, na ten zápas mám ho v hlavě a doufám, že zvítězíme a že ukážeme, že můžeme hrát nahoře. Přijďte tedy i vy v sobotu na Vinici, hraje se v 10.15, hostíme 1. SC Znojmo a čeká nás dramatický a všichni doufáme, že vítězný duel.